Takže čau, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na žebříček všech Spider-Man filmů. A rovnou na začátek musím říct, že můj žebříček se bude hodně lišit od těch klasických, se dá říct, protože normálně je klasika, že Amazing Spider-Man je na posledním místě, Into the Spider-Verse je v top trojce a MCU Spider-Man jsou vysoko. Rovnou vám můžu říct, že nic z toho tady nebude. Prostě 100 lidí, 100 chutí, každý musel líbit něco jiného a zrovna Spider-Man filmy jsou filmy, na které mám hodně odlišný názor. Takže bez okecávání se na to vrhneme. Na začátek musím říct, že v tomto žebříčku nebude ani jeden Venom. Každopádně oba by byly na posledním místě. Přestože obsazení a humor funguje, všechno ostatní je celkem mech. Akce, propracování postav i samotný děj jsou na hodně, hodně nízké úrovni. Na devátém, posledním místě se umístil Spider-Man Far From Home z roku 2019. Pravděpodobně hodně z vás šokuje, že Far From Home mám na posledním místě. Ale opravdu mě tento film zklamal. Mysterio je skutečně zajímavý záporák a postavy fungují skvěle, ať už jsou vedlejší nebo hlavní. MJ, Fury, Ned, Happy, všechny si v tomhle filmu fakt užívám. Taky musím podotknout, že část filmů se odehrává v České republice. Na druhou stranu, Peter Parker opět nefunguje sám a potřebuje někoho, kdo mu bude neustále pomáhat. Souboje jsou nudné až na tu část s iluzemi Mysteria, kdy vlastně vidíme zombie, Ironmana a tak dál. A taky je tady ten fakt, že Tony Stark svěří extrémně mocný brýle, nebo program klukovi, který byl 5 let doslova prach. To je tak moc ujetý i na superhrdinský filmy. Taky mě štve, že znovu je Spider-Manův záporák motivovaný Tonym Starkem. A humor samozřejmě extrémně míří na děti. Za mě celkově velké zklamání. Na 8. místě máme Amazing Spider-Mana z roku 2012. Na Amazing Spider-Manovi jsem byl tenkrát v kině a neskutečně se mi líbil. S odstupem času je tu několik věcí, co mě štvou. Rozhodně je to oblek Spider-Mana i samotná motivace záporáka. A máme tu i celkem Little Reboot Originu. Tak je Peter neskutečně arrogantní a filmy přijde na jednu stranu strašně uspěchaný a na druhou stranu neskutečně táhlej. Romance Gwen a Petra je neskutečně uspěchaná, taky vznik Lizarda je strašně uspěchaný. Naopak Tony se Peter stane Spider-Manem je věčnost. Na druhou stranu tady máme skvělé swing scény i souboje. Jedno z nejlepších cameí Stana Leeho a emotivní smrt otce Gwen, kterou jsem opravdu nečekal. Posuneme se na 7. příčku, na které je Spider-Man Homecoming z roku 2017. V roce 2017 bych ho okamžitě dal na poslední místo. Nyní je na tom Homecoming trochu lépe. Vulture je úžasný záporák a Peter tady prožívá skutečný studentský život, který v předchozích adaptacích nebyl dostatečně znázorněn. Jenže tímá chvála končí. Dětský humor, nulová akce a zbytečný prostor pro Tonyho Starka. Dokonce i samotný záporák vznikl kvůli Tonymu. Zároveň se za mě Holland do role Petra nehodí a v tomhle filmu mě o ničem nepřesvědčil, jen o tom, že se do role vážně nehodí. Vím, že hodně lidí má Homecoming rádo, ale já si opravdu po odchodu z kina říkal, vraťte nám Amazingy. Jednoduše řečeno, 100 lidí 100 chutí a tenhle film mi nesedl. Na 6. místě se u mě umístil Spider-Man 3 z roku 2007. Spider-Man 3 je další Spider-Man film, který jsem jako dítě miloval. Harryho smrt mě vždy rozbrečela a Sandman byl můj oblíbený Spider-Manův záporák. Nyní mám jiného oblíbence a Spider-Mana 3 beru jako přeplácaný film kvůli studiu Sony,
který na sílu vtlačil do hlavního děje Venoma, který je strašný, přiznejme si to. Dark Peter, nebo jak mu tady mám říkat, je nesmrtelný memečko prostě. Ale film nijak nevylepšoval, právě naopak. Přesto má za mě film skvělý bojový sekvence a slouží jako poměrně povedený zakončení všech dějových linek hlavních hrdinů. Posuneme se na páté místo, tedy na střed našeho žebříčku, a na pátém místě je právě zmiňovaný kontroverzní Amazing Spider-Man 2 z roku 2014. Amazing Spider-Man 2. Další kontroverzní volba. Osobně mám prostě Amazing Spider-Man na dvojku rád. Suit a swing scény jsou úplně boží. Fight scény a celkový vizuál filmu je na vysoké úrovni. Například vizuál Elektra je podle mě úplně geniální. Smrt Gwen je asi nejemotivnější moment všech superhrdinských filmů. Chemie Andrewa a Emmy je parádní. A humor tady za mě překvapivě funguje. Mínusem, ale skutečně velkým mínusem, je dějová linka kolem Peterových rodičů a uspěchaný děj s Harrym. Teď se teda dostáváme k nejlepší čtyřce, kde musím říct, že všechny tyhle filmy jsou vysoko hodnocený. A na čtvrtém místě je Spider-Man Into the Spider-Verse. Nejlepší animák, jaký jsem kdy viděl. Bez srandy. Je to humorný, je to napínavý, je to akční. Ta animace je prostě geniální. Jediný mínus vidím v tom, že Kingpin tady není zas tak skvěle propracovaný záporák, ale prostě všichni Spider-Mani a celkově i vedlejší postavy mě oslovili, mají tady nějaký svůj charakter a ten je skvělej. Jak už se říkal, samotná animace je absolutně neskutečná a jediný důvod, proč se nenachází v top trojce, je, protože ostatní tři filmy jsou velký srdcovky. Poslední tři filmy, takový pomyslný stupínky vítězů, a na třetím místě je nejnovější film Spider-Man No Way Home. Na Spider-Man No Way Home mám samostatnou recenzi, ale ve zkrátce je to nejlepší fanservice všech dob. Máme tady pár nelogických věcí a nevyužitého potenciálu. Například Flashův vztah s Peterem, Daredevila a nebo Venoma. Taky J. Jonah Jameson se mi tu zprotivil. Na druhou stranu tady Holland konečně působí jako Spider-Man. Vedlejší postavy, i ty hlavní, podávají neskutečné výkony a mají super chemii. Jednoznačně povedený film s neskutečně napínavým koncem. Na druhém místě se umístil Spider-Man z roku 2002. Spider-Man 1 má za mě dodnes nejlepší origin. Akční scény, herecký výkony i charaktery postav za mě bodují neskutečně. Už jako dítě jsem tento film miloval a nic se nezměnilo. Jiná škoda je, že Goblin tady vypadá jako záporák z Power Rangers. Neboli odflákni to, děti to stejně ocení. Bez problému bych tomuhle filmu dal 10 z 10 už jen kvůli nostalgii. A až ho možná znovu uvidím, bude na prvním místě. Momentálně je ovšem těsně druhý. Vylučovací metodou jsme se dostali k úplně prvnímu místu. Za mě nejlepší film. A nemusíte být Sherlock na to, abyste zjistili, že se na něm nachází Spider-Man 2 z roku 2004. Za mě nejlepším Spider-Man filmem je rozhodně Spider-Man 2. Je to skvělý pokračování. Octopus je nejlepší filmový záporák Spider-Mana. Bojové scény jsou na vysoký úrovni a rozvoj postav tady šlape neskutečně. Film se víc než na Spider-Mana zaměřuje na Petera Parkera. A přesto dokáže zaujmout. Jednoduché pokračování, které jednoduše nemá chybu. O to víc se divím, že jako malej jsem tenhle film neměl v oblibě. Skutečně nemůžu filmu nic vytknout, naopak pouze chválit. A tohle je úplně 10 z 10 záležitost. Takže tohle by byl můj žebříček Spider-Man filmu. Váš názor mi můžete napsat do komentáře. Váš žebříček, s radostí si ho přečtu. Vím, že můj žebříček bude hodně kontroverzní, ale jak říkám, každý má rád něco jiného. Pokud se vám tohle video líbilo, můžete mi dát like, potěší mě odběr, sdílení, můžete zakliknout zvoneček, aby vám chodilo upozornění na další videa.
To bude všechno. S vámi loučím nějakého dalšího videa. Čau.